Musíme začít tématem, který všechny zajímá. Mám tady spousty dotazů od diváků, protože já o tobě hodně vím. Ale teď něco, co zajímá i mě, protože to jsme úplně neprobírali. Ty seš teď pořád ještě relativně čerstvě zamilovaná. Fotbalista David Hansko. To je takový hodně zajímavý téma. Jak jste se seznámili? Seznámili jsme se na sociálních sítích, jak to tak teďka už bývá, takže nic úplně speciálního a samozřejmě je to pořád na začátku, takže jsme oba dva ještě zamilovaní. Teda doufám. Já teda jo. Počkej, na sociálních sítích, ty jsi ho vyhlídla nebo on tebe, jak to vlastně bylo? Nerozumíjeli to. Ne, tak bylo to tak, že teda já jsem na Instagramu mu dala like a on se toho chytil. Takže a pak to pokračovalo, jsme si začali psát a pak z toho vlastně bylo hnedka společný bydlení a teďka plánujeme velkou budoucnost. Takže počkej, ještě se vrátím k tomu Instagramu. K tomu lajku konkrétně. K tomu lajku. Ty jsi on tam na tebe nějak jako vyskočil. Vyskočil mi tam, vůbec nevím, kde se tam zjevil. A ty jsi říkala prostě pěkný kluk. Já jsem si říkala pěkný kluk, já teda ani nevěděla, že dělá fotbal, že vůbec jakoby to je sportovec, vypadá vysoký, což mě zaujalo. Jasně. A takže jsem mu dala ten like. Jseš to byl prostě osudný like. To máte s Karolínou, tvojí sestrou, podobný, že máte rádi vysoký chlapy prostě. No, to bych úplně neřekla. Ale tak ono, když si vezmeš ty vyšší boty, tak je to lepší. Jsem ty podpadky, to tam tebe musím prásknout, že mi nabízíš jako čas od času, jako mi posíláš ty odkazy na boty. Takový ty McQueen. Nevím, proč to děláš. A každopádně tvůj přítel to nepotřebuje, to je urostlej chlap. Mm-hmm. To tě teda zaujalo, kromě toho ještě něco dalšího na něm? Na té fotce, co jsi dala ten like? Tak zrovna na té fotce asi nejvíc tohle, ale tak vypadal samozřejmě jako sympaťák a jako hodný kluk, což se i potvrdilo potom, jsem to zjistila. A to už bylo v době, kdy hrál teda ve Spartě? To už bylo v době, jo. A což já jsem samozřejmě nevěděla. To jsi nevěděla. To byla pro mě novinka. Takže potom nakonec vlastně předtím si měla hokejistu, teďka si přišla na fotbalistu, ale byla to náhoda v podstatě. Velká. Nevěděla si, že to je prostě sportovec. Ne, to vůbec. No a takže dala jsi mu ten like a pak následovalo co? Pak následovalo asi den ticho, on mi teda dal nějaký like zpátky podle mě a pak like, se to tak nějak like nechal uležet, jako ve 13. No. A potom myslím, že mi reagoval na nějaký story, já jsem byla v tu dobu v Austrálii a pak jsme si začali psát. Pak přišlo teda první rande. Pak přišlo první rande, když jsem se vrátila, oni byli vlastně na soustředění ve Španělsku. A první rande, já jsem na něj čekala, takže to bylo takový osudový, do 4 do rána jsem na něj čekala. Počkej na to první rande? Jo. Takže první rande jste měli ve 4 ráno. Bylo naše první rande, ano. Aha, a proč takhle, tenhle čas? To jako nevím, jak jsem si řekla, prostě půjdu. A no ne, ale jsme byli domluvení, jim se nějak posouvali, nějak se jim posouval let vlastně z toho Španělska. Jo, když jsem vracel z toho soustředění, tak je rovnou takže už to jinak jakoby nešlo a pak jsem vlastně už řekla, jako tak třeba zapůsobím, již počkám do 4 do rána a vyšlo to. A pak bylo vlastně zajímavé, že přišel teda krátce po vašem seznámení ten koronavirus, pandemie. Což vás hodně zblížilo, protože normálně by si byla na cestách často a takhle jste byli hned společně a zjistili jste, že vám to klape prostě. Jo, já musím říct, že mě to tak ani nevadí, že ty turné nejsou, že aspoň můžeme trávit spoustu času společně, ale už jsem se na něj zvykla vlastně každý den, že jsme spolu a takže je to pro mě, mě to ani nevadí, že ty turné nejsou. A nebojíš se, že až budou zase turnaje, že toho stesku bude jako víc, že se neuvidíte, ty jste na sebe zvyklí? Trošku bojím a taky jsem si říkala, že ten plán už budu volit trošičku jinak, než třeba jakoby dřív, že jsem měla 4-5 turnajů v řadě, to už se určitě nestane. Takže budeš víc trávit s Davidem. Čas s Davidem a doufám, že taky on bude moct někam jet se mnou. Teď ještě zůstanu u Davida na chviličku, ale z jiného soudku. Teď si hrála několik turnajů v Česku, co se pořádají. Elite Trophy například, Tip Sport, případně Live Score Cup předtím. A všichni lidi, i nejenom z tvýho týmu, ale obecně říkají, ta Kristýna prostě najednou evidentně jí to prospívá, hraje líp, vypadá líp, pohybuje se líp, jako prostě dává větší rány. Máš to taky ten pocit, že třeba teď, jak jsi spokojená ve vztahu, že ti to prospívá i v tenise? Tak cítím se obecně jakoby klidnější, když vlastně mám Davida a on je mi asi známý, že je dost pozitivní člověk, takže to na mě asi malinko přenáší, ale že bych se cítila nějak, že hraju jinak nebo jakoby o hodně líp, to úplně ne. Já jsem měla skvělý začátek roku. A tak nějak teďka ta situace je taková, že netrénuji úplně hodně, jak jsem trénovala, takže popravdě ani nepoznám, jak hraju. I když vím, že tam byly dobrý zápasy a spoustu jsem jich vyhrála, ale asi na mě má dobrý vliv teda, když to všichni říkají. A vy spolu i trénujete? Tenis. Tenis? Tenis, jo. I fitko? Fitko málo a fotbal vůbec, ale tenis občas, no. Ale už je to míň teďka, když toho má hodně, David.
A jak je na tom tenisově? My jsme měli už nějaký zápas, teď jsme spolu díl nehráli, tak jde nahoru pod tvým vedením. No, tak samozřejmě jeho cíl je porazit tebe, což ještě bude muset, no myslím si, že ještě bude muset potrénovat, speciálně teda servis, to je trošičku slabina, které já bych mu mohla trošku zlepšit. A pro mě je dobrý, že je levák, takže vlastně všechno vidím jakoby z té mojí strany, takže doufám, že to ještě vypilujem, no, až bude trošku čas. Takže lepší servis a jde na tebe. Jde na mě. Nějaká sázka možná proběhne? Ta už tam možná byla jedna. To jsme naštěstí zrušili. Ale trénujete spolu třeba i jako ve fitku nebo nějaký ty stabilizační, kompenzační cvičení a tak, to máte rádi, ne? Tak když byla taková ta karanténa, tak jsme doma vlastně si udělali takový malý fitko a trénovali jsme každý den. Já jsem měla plány od svého kondičáka, takže David to dělal se mnou. A samozřejmě, když jsem měla nějaký běhy, tak to se mnou všechno odběhal, protože moje tréninky oproti jeho jsou vlastně jako pro něj lehký. Takže jsme dělali hodně toho společně, ale teďka, jak říkám, každý máme svůj program, takže úplně už není tolik čas. A ty sama jsi velkou faninkou Sparty momentálně, jezdíš v podstatě, když to situace dovolí, na všechny zápasy Sparty. Byla jsi i v Liberci dokonce na finále českého poháru. Tak jak se ti teď líbí fotbal, protože dřív jsem tě třeba neviděl ve Všenorech, kde já hraju, si tak často nejezdila. Ale jo, jednou jsem tě přišla podpořit. Jednou ses byla teda podívat, ale teď je to asi chytlo víc, ten profesionál. Tak já teďka vlastně, jakoby není to úplně, že bych byla jako hrozná Spartianka, já jsem nikdy fotbal nesledovala a vždycky, když se mě někdo zeptal Sparta nebo Slavie, tak já vlastně ani nevěděla jakoby úplně co říct. A teďka kvůli tomu Davidovi, to je jasná Sparta samozřejmě a fandila bych i, kdyby byl prostě v těch Šenorech, tak bych fandila Šenorům. Ale chodím, pokud to jde, tak chodím skoro na každý zápas. Teďka jsem byla poprvé i na venkovním, kdy jsem teda musela odjet z toho Prostějova, což bylo takový náročný, ale zatím, kde jsem byla, tak se ještě neprohrál, takže... A jak to prožíváš, ty zápasy? Jsi nervózní? Tak musím se přiznat, že už pár takových situací docela důležitých jsem prošvihla, že jsem se třeba nedívala nebo tak, protože prostě v tom fotbale to není úplně takový, v tom tenise se sleduje každý míček, pořád počítám a v tom fotbale, jak je to vlastně na ten čas a je to hřiště velký, spoustukrát se tam extra nic neděje, tak musím se přiznat, že pár věcí jsem už prošvihla, myslím, že i jeden gol, ale Davidu snad ne. A takže pak jsem si to zpětně hledala na aplikaci O2, abych to viděla. Ale tím, že tam vlastně je David, tak jsem se ponořila trošičku i do těch zápasů, že sleduju i tu Slávy, i ty ostatní týmy a začíná mě to bavit. A nebojíš se třeba o něj, když jde do nějakého toho souboje, protože je to tvrdý hráč, stoper, jako máš o něj strach třeba v některých těch situacích? Tak párkrát, když ležel, tak jsem si říkala, jakoby, jestli to je prostě vážný, nebo tak je jasný, že ty fotbalisti některý prostě trošičku simulují, ale on říkal, že pokud to je vážný, tak se vždycky zvedne. Takže když leží vždycky trošku díl, tak si už říkám, tyjo, tak to by mohlo být vážný. Ale tak samozřejmě mám o něj strach, aby se mu spíš něco nestalo, jakoby, když pak do sebe narážejí nebo tak, ale většinou se zvednu fakt tak do minuty, no. Tak to je celkem rychlý. Už víš, to je offside? Jo, ale úplně bych ho asi nepoznala jakoby každej teda, ale už vím, co to je. No, tak to nepoznají ani rozhodčí, jako každý offside, no. Ale můžeš mi to teda popsat, co je offside z tvýho pohledu, jako jak bys to... Tak když to tak jakoby laicky řeknu, tak vlastně vlevo je Sparta, vpravo je Liberec a když Sparta se snaží útočit a vlastně jakoby spartianský hráč je blíž brance liberecký, ano. A jde přímo balon na něj, vlastně ano. Před těma jakoby libereckýma, tak to je offside. V době toho kopu teda, ano. Ten hráč v době kopu, ano. Nesmí být za poslední. Samozřejmě hráč. Potom, když někdo vysprintuje během kopu, tak to už se nepočítá. Když dá gol David, což se taky stává v poslední době poměrně často, na to, že je obránce, posílá ti vždycky pozdrav do lože. Opětuješ ho nějak, že já jsem si nevšiml, co děláš tu chvíli ty? Jsi mě nesledoval, mě nezabírali. Nezabírali. No, jsi tak děláme na sebe, nebo? No to úplně ne, takhle dramaticky to nemáme. Ale pěstičku na něj ukážu vždycky, aby bojoval a to je vždycky tak 2 vteřiny, takže nic mu nestíhám ani poslat a už se ani nedívá pak.